Tak je 13. května a měsíc se překulil a my jdeme na Slezinu do restaurace na Kovárně v Holešovicích, blízko nádraží Holešovice, tak to je ten dům, ve kterém je v přízemí restaurace a je to blízko pražské teplárenské, co byla dříve elektrárna v Holešovicích, snad jedna z nejstarších elektráren v Praze. Aby jsme mohli na druhou rundu teda poskytnout další. Další hlásání je teďko. Takže prosím vás, je tady 30. května parník, má tady Jitka poslední příležitost vám poskytnout, abyste si koupili paluvenky. Ten parník jede, bude hezký počasí, objednal to Jirka Domlátil. A jede to směrem proti proudu ke